To se stalo. Jde se dovnitř. Beru svůj dárek sebou. Počkej, já to nemůžu vejít s dárkem. To je v říti. Ale já mám chybnou texturu u sebe. Takže už má dobré. To je nějaká svíňa s velkým kladivem na načítací obrazovce. Myslíš Harlekinku? Nevím, nějaká svíňa s velkým kladivem. To neznáš, to se znám, ale nějaký questy. Co to je za kouli, ti budu? Clowns have got cops locked up in cages. Cute, huh? Help us bust them out. Takže máme zachraňovat ty detektiv. I saw that dingbat Harley Quinn wrapping up cops like presents for the Joker. Go set them loose if you can. Máme zachraňovat v podstatě detektivy a takový potvory. Pojď sem. A zabil jsem ho já. Co je to za zvuk? Jo, tady ta lokace se mi docela líbí, víš proč? A-a. Čím větší... Ty vole, mě se jak hryzla hra. Dobrý, dobrý, už jsem zpátky. Ale nemáš super sílu, teď by se hodila. Jakou? Super sílu. Pojď se podívat ke mně. Počkej, já mám akorát nějaký rakety tady, tak... Ty vole, dobrý. Dobrý. Já jsem to chtěl hodit po nějakým nepříteli, jo. Dopít vám energii. Ale za chvilku budu mít super pohyb. Super techniku. Teď to máme ničit, jo. Pes. Hele, loot. Hele, vykřičník. To chci. Jo, ty je potřeba hledat, já se podívám po dalším. Tamhle je na životy. A ty tady tu kouli můžeš zvednout? Počkej, jakou? Kterou? No tady tu velkou, tady. Nějakou no, tady tu. Když bude u ní nepřítel, tak to můžu hodit. Aha. Ono to vezme nejbližší předmět a může ho zvednout a hodit. To je dobrý. Už jsem jednou koulí zabil nepřítele a je to podle váhy toho předmětu a tady tenhle ten myslím, že instakill, ne ty nepřátelé. Což je taky dobrý. Jednou jsem instakillnul bose. To bylo tím, ježišmero, tady je ten Jokerův mama robot. Sakra. Sakra, nemůžu se trefit psionikou. Nesmíš. Omylem jsem zvedl a hodil jsem ten. Chat, můžu to udělat? Au. Tady se mě bude smát. Do hajzlu. Do hajzlu. Uhni. Počkej, au. Tě zachráním. Ne, já to po něm chci hodit, počkej. Hodil jsem, ale bohužel. S bohem krutý světe. Kabum. Tak jo, kolik to ještě máme udělat? You're not Batman. I wanted to kill Batman. Au. Ty malé roboti mě pěkně srp. Au. Počkej chvilku, abys... This is the big one. Goodbye, cruel world. Počkej chvilku, jsi příliš napřed. Já jsem tady u tebe. Jo, dobrý. Co jsem dostal? Telefon, aha, nic důležitýho. Počkej, já jsem předtím nevzal tu zelený, že jo? Hele, loot, sakra. To byla koule. Počkej. Chytej. Tak prý, ne. Jo, tak už jsem ji vzal, dobrý. Je tam něco dalšího někde? Zatím nic nevidím. Takový story nahoře. Můj mozek, bolí mě mozek. To je nějaká děsivá země. Ten Joker je takovej vtipálek. Don't you have a cat in a tree to save? Beat it. Po co já ti dám tady... Počkej, já nevím, co všechno máme dělat, mě už se to nezobrazuje.
fajn, ten asi srobin. Nechal si to ty... Season collection biotic. Už to asi zhruba máme, to co je tady, nebo čekat, ne, tady what's in the box. Unwrap trap box. If you're gonna jo. Go with a pig, kaboom. Musíme likvidovat ty dárky, jsou vniští. Víš co? Nice roboti jsou v nich. Mommy, make it for you. No jsou v nich roboti, ale některých jsou strážní, který máme zachránit. Vidíš? Jo. Vidíš? To bylo myslím, že poslední. To jsem nějaký náramek. Já prsten nebo náramek? No co to je? Ale musí ho vypadat dobře. Mám stůl. 18. Hrchavice nějaký, nebo co to je? Ne, to je zbraň. Počkej, nějaká nová, ne? Tady předtím nebyl hand blast. To jsi asi... Ne, to jsem týral. Tak jo, jde se dál. Jak je to dlouhý na mapě? Nevím, mám to otevřít, já to otevřu. Otevírej. Jsem šikovnej. Tyhle máme zachránit. Prý ne. Já si jdu házet. Leď koule, leď! Já chci taky házet koule. Zabil ho, můžeš zjistit ten kop. Dívej se taky po truhlách, minule jsme se skoro nedívali, já jsem na videu viděl, že jsme normálně minuli truhlu. Vyloženě světlo. Truhlu, to tady je? Ano, jsou tady truhly, ale bývají docela vzácný. Víš co, zničíš, vypadne z toho zkušenosti, věci a tak podobně. Takový, byla úplně v tom tutoriálu a... Nikde jinde se taky objevuje do hajzlu. Nic nevidí. Já se dělám tady všude kolem. Vítej. Spadne na něj něco. Čeká ti helpu. Zelená je barvama. Au! Kudňa. Sí, kudňa. Matka, pse, matka. Měl bych to už použít, děkuji. Nevěř na mě těma pistolem. Jak to, že máš jiný pistole? Protože tam ty se mě nelíbí, to vypadalo jak plastová hračka, tady neumí udělat pořádnou ránu. No tak jsem z toho neslyšel vůbec nic. Čtyřikrát řeknu pšt, stejně jak mluví dál. To je zajímavý, zatím u každého dialogu, co jsem měl, se ti povedlo mluvit do toho. Však stejně tam neříkají nic zajímavého. No víš, jak mluvě se to pak překládá pro mě. Tak to nepřekládají. Chcípněte. Chcípni, chcípni. Ale policajti jdou s náma, tak. Počka, to jsem nechtěl použít, safra. A já musím se tancovat. Dobrý, už jsem já taky tancuju, proč to dělám? Protože jsi omráčený něčím, zdá se. Ale loot, musím podívat, co to je. No, proč mi to nic nezobrazuje? Zobraz něco! Silicon wafer. Tak beru nít. Já chci wafle. Nice outfit. Did your mommy make it for you? Ha ha ha. Ha ha ha. Of course you know this means war. Tak to jsou další dveře, počkej, zpátky tady taky ještě něco bylo, ne? No, nevím. Je to takhle systematicky uděláno? Tady celkem nic už není. Pěknou bombu máš v ruce.
Taky se mně líbí. Fajn. To není se nikde se dal. Sakra, běháš rychle. Čekí na mě. Dobrý, můžeš. Come on, come on. Fajn. Zase další 10 bodů. Pořád mám nabitou super schopnost. Takže tak jestli bude... Tak si to šetří. No šetřím si to, jestli bude boss, jakože myslím, že nějaký bude. Tak počkej, já se podívám do questů, máme ještě nějaký questy? Nebo už jsou nějaký hotový, ne? Lunatic Fringe. A... To je všecko. Tady si hraješ? Chceš helfnout? Tady banda policajtů. Co to je za dementní koule, ty vole? Dobrý. Je čím házet? Já do těch koulí, když střílím, tak to odletí. Piu. Škoda. Je to líto a pěkně. Není tady někde za rohem něco tajného. Fajn, tady ne. Ty si hraješ? Au! Kudňa, ty mě zhodil. Chcípni ty malé hajzle. Tak, takovej malý a bude si vyskakovat. S bohem krutý světě. Hele, tady je nějaký jazyk. Nebyl jsem tady už jednou. Možná jsme tady byli při tom speciálu. Jak byl ten... Víš co? No, nějaký halloweenský, já to jsem tady nebyl. Ty už jsi šel dolů? Ne. Tím jazykem, čekám... Jo, tam... dobrý, tak já tam jdu. Uiii, bom! Já jsem čekal, že to bude větší výbuch. Defeat Harley Quinn, máme porazit Harlekinku. To je ta s tím kladivem, ano. Ale lefty. Jsou tady nějací bosové. Levej a pravej. Mě došla šťáva. Božáci. Ale Luke, co to je? Křičníček. Proč mi tam nezobrazuje hud? On zmizí po čase, mě to rozčiluje. Jaký hud? No jako prostě zdraví a tak. To po čase zmizí. Co mě slyšel, to jsem zvedal, jak to budu překládat. Ježišmarja. To je ta svině s tím kladivem. Au, jde po mně, měl bys mi pomoct. Ježišmarja, už jdu. Tak jo, jdu použít speciální schopnost. No tak to jim moc neublížilo do hajzlu. Ach jo, kdo ví, na koho jsem to použil. Ne, já jsem ji nepoužil do hajzlu, jak to je, jsem ji nepoužil? Co to se mnou? Už ji použil? Jo, myslím, že jo, ale nevím, jestli se mi povedla, nebo jo. A já použil tu svoji. Sakra. Tak jo, serečně Harlekinko. Jdu po tobě házet věci. A je ve vzduchu, skvělý. O, co to pěkný. Jo jo. Moje má práce, tak ještě jednou. Pro radost. Teď tohle mě štve. Je po ní. Zatíkám jí. Let me go! I got rights, you know! Počkej. Stáš, hobo. Just you wait. Tohle to asi chci. Tohle chci. Tohle chci. Tohle Robin, Robin. Počkej chvilku, není tady kolem ještě něco? Robin, hele. Chtěl by to truhlu. Chtěl by to truhlu. Ach jo.
Chci podívat po truhle, jestli tady někde není, ale asi není. Dobře. Skromní souls. Tak jo. Osvobozuju, mlč. Thanks for the help. Not that I couldn't have gotten up by myself. Počkej, já jsem ti rozuměl, že říkal osvobozuju mačku. Řekl jsem mlč. They call him the Joker. But my pudding is no joke. He has a dream of a world where everybody is always laughing. A whole world just busting fit to explode. Kaboom! To byla divná scéna. A mě to úplně blblo, úplně poškození. Joj, feet. Dostal jsem feet. Feet. Bych mohl dostat další level. Já jsem v půlce. Já asi, počkej, v půlce díš. Good. Oracle will send me the details. The GCPD will take Harley to Arkham and I'll take care of the Joker. Saka, když ti řeknu buď sticha, nerozumíš tomu, když ti řeknu mlč, nerozumíš tomu, když říkám pšt, tak kolikrát taky tomu nerozumíš, to je to bude. Tak jo, dávám complete, ale zase bude kec, zase chvilku mlču. Harley's heading to Arkham. Head to the East End Police Station. Commissioner Gordon will be there dealing with the paperwork. Dobrý. Teď to máme opustit a máme to dodělat venku. To si děláš prdel.